Třídílný traktát beze jména. Jestliže chceme mluvit o tom, co je nahoře, musíme začít otcem, který je kořenem všech. On je tím, od kterého jsme dostali milost, o něm mluvit, neboť on byl již dříve, než něco jiného, než on sám vstoupilo do života. Otec je jednotou a jediným tím, že existuje způsobem čísla jedna, neboť je první. A co je on, není jinak nikdo. Avšak on není podstatou pro sebe sama. Mohl by být jinak otcem? Neboť ze jména otec vyplývá jiné jméno, syn. Ale ten jeden jediný, který je sám sebou, otec, je jako kořen s kmenem, větvemi a plody. Říká se o něm, že je otec pán. On je jediný, kterému se nikdo nerovná. Nezměnitelný, proto on jediný je pánem a Bohem. Nikdo není jeho Bůh a nikdo není jeho otec. Neboť je nezrozený, nikdo ho nesplodil, nikdo ho nestvořil. Neboť když je jinak někdo otec a stvořitel, tak má také sám svého otce a stvořitele. Přirozeně je tak někdo otcem a stvořitelem toho, kdo skrze něj vstupuje do života, nebo je jím vytvořen. Ale takový právě proto není otcem v pravém smyslu slova a už vůbec ne Bohem, neboť existuje vždy někdo, kdo ho splodil nebo stvořil. V pravém slova smyslu je otec a Bůh jen ten jeden, kterého nikdo nestvořil, neboť on stvořil celky. On je bez počátku a bez konce. A nejen, že je bez konce, je také nesmrtelný, protože nezrozený je také beze změny ve svém věčném trvání, své stále stejné podstatě, ve svém základu a v tom, co vytváří jeho velikost. Ani se nikdy nestane, že bude jiný než je, ani ho nikdo nemůže přinutit, aby usiloval o konec, když se to sám nepřeje, neboť neexistuje nikdo, kdo by jeho životu dal začátek a právě proto zůstává také beze změny. Nikdo a nic s ním nemůže pohnout, co by ho vyvedlo z toho, čím je, z vyrovnanosti a vznešenosti. Je také nemožné se ho zmocnit, přeměnit ho v jinou formu, zmenšit ho, proměnit nebo ovlivnit. Neboť toto je plná pravda. On je tím beze změny, neovlivnitelný. Nezměnitelnost na něm leží. Nazývá se nejen ten jediný bez počátku a bez konce, neboť je nezrozený a nesmrtelný. Nýbrž protože nemá začátek, nemá ani konec, je také nepomíjející ve své velikosti, nedosažitelný ve své moudrosti, nepochopitelný ve své moci a neprozkoumatelný ve své sladkosti. Pouze on je skutečně dobrý. On nezrozený otec, který je bez nedostatku. Toto je ten úplný, naplněný vším svým plodem a veškerou ctností a vším, co je cenné. A má ještě víc, totiž nevinnost. Takže bude shledáno, že on má tím, že vše, co má, dává a že ho nikdy není konec. Není možné ho postrácet. A také tím, že netrpí skrze to, co dává, neboť je bohatý. A aby se vyjevilo všechno, co obsahuje, dává to a nikdy v tom nebude překonán, a nebo se tím dáváním neunaví, neboť je bohatý na to, co dává, a protože je mu dobře z darů, které poskytuje s milostí. Takový, takto uspůsobený, tak veliký je on, že nikdo s ním nebyl na počátku, že není žádného určitého místa, na kterém by byl, nebo odkud by přicházel a kam by šel. Neexistuje také žádná praforma, kterou by potřeboval, když působí, nebo nějaké utrpení, které by mu dalo lpět na tom, co dělá,
Není žádná forma, která by byla u něj, ze které by tvořil to, co tvoří, a nemá také žádnou bytost, která by byla v něm, ze které by plodil ty, které plodí, a nemá také žádného společníka, který by s ním spolupracoval na těch, na kterých on pracuje, který by říkal, je to nedostatečné. Nýbrž on je jediný, který je dobrý, bez chyby, dokončený a plný tím, že je sám celky. Neexistuje jediné jméno, které by se na něj hodilo, byť by bylo nejslavnější, největší nebo nejuctivější. Žádné jméno, které se míní vysloví, vidí anebo pochopí. Avšak jistě je možné taková jména užívat, aby on byl oslaven a poctěn, vždy podle schopnosti jednoho každého z těch, kteří ho vzývají. Co se ale týče jeho samého, jeho vlastní existence, jeho života a jeho podoby, tak ho žádný rozum nepochopí, žádné slovo nevyjádří, žádné oko neschlédne, žádné tělo nepojme. Neboť jeho vlastní velikost je nepřístupná, jeho hloubka nemá konce, jeho výška je nezměřitelná, jeho šířka je bez hranic. Toto je tedy přirozenost toho nezrozeného. Nedotýká se s ničím. Ani není dvojníkem po způsobu toho, co je konkrétní. On je svou podstatou bez obličeje a formy, kterou by bylo možno vnímat smysly. Neboť ten, který je neuchopitelný, je mimo všechno smyslové vnímání. Jestliže je neuchopitelný, tak z toho vyplývá, že je neprozkoumatelný, mimo všechny představy. Neviditelný skrz nějakou věc, slovem nevyslovitelný, rukou nedotknutelný. Pouze on sám je tím, kdo ví, jaké je podstaty, který zná svou podobu, svou velikost a vznešenost a který je schopen sám sobě rozumět a se vidět, se nazývat, se pochopit, protože je sám sobě rozumem, tím, že je okem sobě samému, ústy sobě samému, formou sobě samému a tím, čemu jen on rozumí, co vidí, co říká, co chápe. On sám, ten neprozkoumatelný, nevyslovitelný, neuchopitelný, nezměnitelný. On je pokrm tím, že je blažeností. On je pravda. On je radost. On je klid. To, co on zná, co vidí, co mluví a myslí, převyšuje všechnu moudrost, je nade vším rozumem a nade vší vznešeností. Nad veškerou krásu a všechnu sladkost a všechnu velikost a každou hloubku i výšku. Když on, který je svou přirozeností nepoznatelný a kterému přísluší všechen tento majestát, který jsem od začátku popsal, když on v přebytku své sladké dobroty chce darovat poznání, aby byl poznán, tak je toho také schopen. On vlastní moc, která je jeho vůlí, ale on chápe sebe sama v hlubokém mlčení. Ten veliký, který je příčinou věčného zrozování celků pro jejich věčný život. On sám tvoří sebe sama v pravdě, jako nevyslovitelného tím, že je ze sebe sama zrozený. Proto se rozumí. Proto se zná takový, jaký je. Ten jediný, který je hoden svého obdivu, úcty, slávy a chvály. Ten sám ze sebe povstávající, v neohraničitelné velikosti, neprozkoumatelné moudrosti, nezměřitelné moci a v nevyčerpatelné sladké dobrotě. Proto je tím jediným, který tímto způsobem pokračuje v sebesplozování, aby u něj přebývala sláva a nádhera lásky. Tím jediným, který sám sobě dává slávu,
který žasne, aby ctil, který ještě miluje. On je tím jediným, který má syna, jenž je u něj a který o něm mlčí. To znamená nevyslovitelný v nevyslovitelném, neviditelný, nepochopitelný a nepředstavitelný v nepředstavitelném. Tak je on po všechnu věčnost. Otec, jak jsme už řekli, poznal sám sebe mimo vegetativnost a povstal sám ze sebe jako ten věčně jsoucí. Tím, že existuje, tím, že má schopnost myslet, je tato schopnost myslet jeho. Je to vnímání sebe sama. A toto je základ jeho vlastní podstaty ve věčnosti. Mlčení, pravda a láska. Je možné také ještě říci, tak jako opravdu existuje Otec a jako před ním nebyl nikdo jiný a jako také po něm žádný jiný nezrozený nepřijde, tak opravdu existuje také se Synem, před kterým a po kterém neexistuje žádný jiný jako Syn. Proto je on prvorozený a jediný Syn. Prvorozený je proto, že žádný jiný není před ním a jediný proto, že po něm není žádný jiný. A tak má Otec svůj vlastní plod. On, který není znám kvůli nezměřitelnosti své velikosti. Však on sám chtěl v bohatství své sladké dobroty, aby byl poznán. A proto vyjevil svou nepřekonatelnou moc a v přebytku své lásky se smísil sám se sebou. Nejen Syn existuje od počátku, nýbrž také společenství. Jestli se potom někdo domnívá, že to odporuje řečenému, že Syn je jediným Synem, tak tomu tak není. Neboť tato okolnost je mystérium. Právě tak, jako je Otec jednotou, která se zjevila sama sobě, a jsoucí jako Otec sám sobě, tak je to také se Synem. Byl shledán bratrem sebe sama, mimo vegetativnost a bez počátku. On je ale udiven ze sebe sama, totiž ze své totožnosti s Otcem a sám sobě, jako Syn, skýtá čest, slávu a lásku. A on sám chápe sebe sama jako Syna, se znaky bez začátku a bez konce. Tato věc existuje jako něco pevně daného a její plody jsou nespočitatelné, bez hranic a nedělitelné. Jsou jako nespočetné polibky, které rozdávají Syn i Otec. Proto jsou také všichni ti, kteří se navzájem líbají v dobrém a neustále usilujícím myšlení, nespočetní. A ačkoliv je polibek jedním jediným, přesto obsahuje jeden polibek nesčetně polibků. Proto se také jediné společenství skládá z mnoha lidí a existovalo již před aiony a nazývá se správně aiony aionů. To jest přirozenost svatých, nepomíjejících duchů, ve které spočívá Syn a která je jeho vlastnictvím, stejně jako podstata Otce, která spočívá na Synovi. Společenství existuje ve znacích a ctnostech, ve kterých existuje také Otec a Syn, jak jsem výše ukázal. Trvá tedy skrze plození nespočetných aionů a skrze nespočetnost. Oni sami plodí skrze ctnosti a vlastnosti, ve kterých existuje společenství. Právě tyto jsou jejich životním řádem, který aiony udržují a který vzešel z Otce až k Synovi, kvůli němuž je řád uctíván. Proto je rozumu nemožné, aby jim porozuměl. On, to jest Syn, byl dokončeností tohoto místa a nehodí se, aby to nějaké slovo vyjádřilo, neboť ony jsou nevyslovitelné, nepojmenovatelné a nepředstavitelné.
pouze ony vlastní schopnost sami sebe nazvat, aby byly pochopeny, neboť jejich kořen není na těchto místech. Co patří k pravému místu, je nevyslovitelné a mimo číslo v tomto řádu, to jest u slova. Neboť toto místo je druh, radost a štěstí nezrozeného, bezejmenného, nepojmenovatelného, nepředstavitelného, neviditelného, neuchopitelného. Je to plnost Otce, kdy se jeho dostatek stává oplodněním. Všechny ajony byly od věčnosti v mysli Otce, tím, že on byl pro ně jako myšlenka a byl jejich místem. Když ale dospěli k plození, on použil podle své vůle i toho, který má moc proti větru, aby ovládal a dal povstat bytostem, které měly ve světě nedostatek. A tak dal povstat těm, kteří byli v něm. Ale protože on, to jest syn, byl v tom, co on byl, nestal se tím menší. Neboť on je jako pramen, který nezaniká, i kdyby z něj proudilo vody jakékoliv množství. Až do času, kdy jsou ony bytosti nedostatku v mysli Otce, to jest, kdy bytují ve skrytosti hloubky, je hloubka, to jest Otec, sice znela, avšak ony nebyly schopny poznat hloubku, ve které byly. Také sebe sama nebyly schopny poznat ani nic jiného. To znamená, existovali se svým Otcem, ale neexistovali sami pro sebe. Pouze jako možnost. Existovali spíše způsobem semene. A tak se ukázalo, že byli jakoby semenem anebo zárodkem. Jako logos, rozum, je on splodil. Tím, že je dal do semene ještě dříve, než existovali. Totiž ty bytosti, které měl splodit. Otec je tedy nejprve myslel, a to nejen tak, že by existovali pro něj, nýbrž také tak, že by existovali pro sebe sama, totiž tím, že by existovali v jeho myšlení jako myšlenkové bytosti, aby však existovali také pro sebe sama. Otec tedy zasel myšlení jako semeno poznání, aby ony bytosti mohly poznávat, co se s nimi děje. Ve své lásce jim daroval první formu, aby mohli myslet, kdo je Otec, který věčně existuje. Oznámil jim také jméno Otec prostřednictvím hlasu, kterým je zavolal, aby to, co existuje, existovalo skrze toto jméno. Neboť po vznesení v tomto jménu, o kterém však nevěděli, existuje podobným způsobem jako embryo, ve kterém se malé dítě uspokojí, když má to, co potřebuje, nemůže však ještě spatřit toho, který ho živí. Z tohoto důvodu bylo jejich jedinou snahou, poté co vstoupili do zdejšího bytí, aby ho hledali svědomím, že existuje, a v usilování přijít na to, co opravdu existuje, to jest věčně je. Protože potom je dokonalý Otec dobrý, tak jen právě tak, jako je dříve, než z jeho myšlení vstoupili do života, neslyšel a pak jim dopřál do života vstoupit. Tak jim dopřál, aby poznali, co existuje. Totiž ten jediný, který zná sám sebe po vší věčnost a který jim dal formu, aby mohli poznávat, co existuje. Tak jako jsou zrozeny ty na tomto místě, budou zrozeny také ty, tím, že jsou ve světle, a aby uviděli ty, které on splodil. Otec dal povstat všem celkům, jako malým dětem, jako kapkám jednoho pramene, jako květům vinné révy, jako poupatům a klíčkům. Oni existují tím, že užívají poznání a nárůst a že jsou bez omylu. On se jí chopil v čase, i když již od počátku na ně myslel. Vlastnil ji od počátku a viděl ji také, ale skryl ji ještě před těmi, kteří jako jeho prvorození z něj vzešli. On to neučinil z nepřízně. Nýbrž, aby oni neměli od počátku dokončenost,
a nepozvedli se pak sami ke slávě Otce a nemysleli si sami o sobě, že mají dokončenost ze sebe sama. A právě tak, jako jim dopřál, aby existovali, tak jim také dopřál, aby existovali jako dokonalí. A protože to chtěl, nechal vystoupit ze svého myšlení dokonalou mysl dobra. Je to ten, kterého jim, těm, kteří z něj vzešli, nechal povstat jako světlo. Ten, jehož jménem se nazývají. Je to syn, dokončený, dokonalý a bez nedostatku. Otec byl, když mu dal povstat, s ním spojený. S tím, který z něj vzešel. A syn se podílel na pozvednutí světa do té míry, do jakého každý mohl pojmout do sebe. Neboť obyvatelům světa se nezjevuje jeho velikost dříve, než ho přijmou. Oni ho ještě nejsou schopni správně vnímat. Avšak on existuje skutečně, tak jak je, svým vlastním způsobem, podobou a velikostí. Když ho potom uvidí a mohou vyslovit to, co od něj poznali, tím, že ho nosí v sobě a tím, že on nese je, mohou ho také pochopit. On mezi tím stále je, jaký je, ten nesrovnatelný, aby byl každým uctíván. Zjevuje sebe sama a přesto zůstává nevyslovitelný, neviditelný a skrytý a s údivem se sám z sebe vědomí. Proto se skrývá vlastní velikost jeho vznešenosti v tom, že oni o něm mohou mluvit a spatřit ho. On se zjevuje, aby mohl být oslavován kvůli proudům své sladké dobroty, milostí svého mlčení. Právě tak, jako jsou oni věčně zrození a dětmi jeho mysli, tak jsou také výroky jeho slova plodem ducha. Oba jsou jako synové slova a jsou semeny a myšlenkami splozenými otcem a kořeny, které žijí věčně a které se zjevily, soucí jako splozenci těch, kteří z nich povstali, tím, že jsou mysli, duchovně zrozené k oslavě Otce. A není třeba hlasu nebo ducha, rozumu nebo slova, také žádného jiného působení k tomu, aby se dělo to, co si přejí. Tak jako je on, jsou také ti, kteří z něj vzešli a bez námahy plodí vše, co chtějí, vše, co myslí, vše, co vysloví a to, jakým směrem se pohybují, to, v čem spočívají a to, co opěvují. Mají syny, neboť v tom spočívá jejich moc, co by oplodnitelů právě tak, jako moc těch, kteří z nich pocházejí. Podle svého společného působení, neboť oni si navzájem pomáhali v podobě věčně nezrozených. Otec je vyšší než celky, tím, že je neznámý a neuchopitelný. Jeho velikost je takového druhu a nárůstu, že kdyby se byl zjevil všem aionům, které z něj povstaly příliš brzy a příliš náhle, tak by všechny zanikly. Proto zadržoval zpočátku svou moc a zbavení se utrpení v tom, v čem je. On je nevyslovitelný a nepojmenovatelný, výš než každý rozum a každé slovo. Pak ale se rozšiřoval stále víc ze sebe sama a ten, který se rozšiřoval, je tím, co dává světu sílu. Místo a bydlí totiž jméno jeho podstaty. Ten jeden, z něhož je vše. On je otec vesmíru. Proto trpělo toto jméno také pro ty, kteří věčně existují a on zasel sám sebe do jejich myšlení, aby mohli hledat hojnost. Neboť oni rozumí, on věčně existuje a mohou proto hledat, čím on vlastně je. Tento jeden, jméno Otce, jim byl dán pro radost, výživu a blaženost kvůli hojnosti světla. On je jeho soucit, jeho poznání a jeho sjednocení s nimi. Tak zní, co oni jmenují. A on je syn, protože je celistvostí, ten, od kterého oni poznali. Kdo je on? Ten, který sám na něm, to jest synovi, spočívá. On je ten, kterého oni nazývají syn,
protože skrze něj porozuměli, že on existuje. Poté, co ho hledali, totiž Otec, o kterém nemohli mluvit, kterého nemohli pochopit a který existoval nejdříve. Je nemožné ho pochopit nebo myslet. Kdo by se mu mohl přiblížit? Jemu, vznešenému, vpravdě prvnímu existujícímu. Všechna jména, která byla pro něj vytvořena nebo vyřčena, jsou vytvořena jen k oslavě jeho vlastních stop, vždy podle schopností toho, kdo ho uctívá. Ten, který z něj vzešel jako světlo, se rozprostřel kvůli zrodu a poznání dokončených. On je vpravdě celkem všech jmen a je vpravdě ten jediný a první člověk Otce. A já ho nazývám formou toho bez formy, tělem netělesného, obličejem nespatřitelného, slovem nevyslovitelného, rozumem nepochopitelného, pramenem, který z něj příští, kořenem všech, kteří byli zaseti, Bohem všech, kteří jsou živoucí, světlem těch, které on osvětluje, vůlí těch, které on chtěl, předvídavostí těch, které on předvídá, moudrostí všech, které on učinil moudrými, mocí těch, kterým on dal moc, shromážděním všech, které on shromažďuje, zvěstováním věcí, které jsou hledány, očima vidících, dechem dýchajících, životem živoucích, jednotou všech, kteří jsou spojeni s celky. Všichni jsou v jednom jediném, který spočívá v sobě samém. Ale nikdy nemůže být vysloveno jeho jediné, celkové jméno. A tím jedinečným způsobem jsou oni všichni stejní. Ten jeden jediný a celky. Ani není rozčleněn jako tělo, ani se neštěpí do jmen, která nosí, která jsou jednou taková a jindy jiná. Nemění se skrze rozdíly, které jsou v něm, ani se neproměňuje ve jména, která nese. On je brzy to, brzy zase ono. Vše se navzájem liší. Avšak on je, jak stále celý, tak i každým z celků najednou po všechnu věčnost. On je to, co jsou oni všichni. Jako Otec celků je sám také jimi, neboť on je ten, který v nich poznává sám sebe. A tím, že on je každou zecností, má moc a přece stojí mimo vše, co poznává. Tím, že sám sebe vidí, přestože má syna a formy. Proto jsou jeho síly a ctnosti nespočetné. Jsou zrozeny neslyšitelně, neboť ticho je rodí. Nesčetné a nedělitelné jsou plody jeho slov a své rozkazy a své celky všechny zná. Ví, co je v něm, neboť všechny plody jsou v jediném jménu, tím, že jsou v něm a mluví skrze něj. A on jim dává povstávat, aby nalezli v jednotě, že existují podle každé věčně jsoucí ctnosti. Avšak on neodhalil celkům tuto mnohost, ani ji nezjevil najednou těm, kteří z něj vzešli. A to, že jsou s ním stejní, to jim také nezjevil. Těm, kteří z něj vzešli.